Oblíbené letní víkendy v blízkosti památek UNESCO pokračovaly i v minulých dnech. Před zadní synagogou hráli Šimerle Klezmer kabaret a tančil třebický soubor Jochevet. Zahradu za bazilikou svatého Prokopa tentokrát ovládla Základní umělecká škola Třebíč s obory literárně dramatickým a tanečním. Jednotlivá představení začínají vždy po ukončení prohlídek v obou památkách. Turisté tak mají možnost strávit v areálu další příjemné chvíle, ale na své si přijdou i Třebíčané. Ostatně umělecké letní víkendy pokračují i nadále a zatímco v židovské čtvrti se bude převážně zpívat, u baziliky proběhnou dobové tance a šermířské souboje. Diváci byli tentokrát nadmíru spokojeni a dávali to náležitě znát. A co vy? Co děláte o víkendu?